Vy jste v jednu, jedné části toho rozhovoru zmínil, máme všechno, respektive o tv má všechno. Jak, vy, jak funguje tady ta rodinná synergie s tím, že jste všichni pod PPF, tak jako je to pro vás konkurence, nebo je to vlastně to, berete to jako, že to máte dohromady Českou ligu? Nebo? <laughs> Be, bereme se jako skupina, nebo aspoň já to tak vnímám, že se bereme jako skupina PPF a samozřejmě jsem rád, že že mají ty lokální ligy, my máme zase ten top ze zahraničí, mm. a čím dál tím víc asi se budeme nějakým způsobem třeba víc jako propojovat a tak dále. Ten vývoj asi tam bude nějaký logicky. Známe se a tak dále, že si vypomáháme, ať už v rámci vyměny materiálů nebo i komentátoři. Teoreticky teda můžeme v nedaleké budoucnosti čekat, že by to jako mohlo spadnout pod jednu střechu a všechno, nebo? To těžko takhle. Ne, <těž> ne. může se stát. <těž> Ale tak, tak, takhle, synergie tam jsou už teď, takže jako nějakým způsobem logicky. To, je, to, tak, to konsolidace to, pod Logicky blend. to nějakým způsobem to prostě jako se bude možná jako